V následující videoukázce si ukážeme práci s vrstvami. V freewareovém programu PhotoFilter mám otevřený soubor polotovar 1 a na této fotografii bych chtěl změnit oblohu bez mráčku za oblohu oblačnou. Otevřu si druhou fotografii z mraky a tyto mraky přenesu do fotografie číslo 1. Nejprve si vrstvu skopíruju a zneviditelním pozadí a budu dále pracovat už pouze s touto vrstvou číslo 1. Pomocí magické hůlky vyberu oblohu a klávesou Delete ji vymažu. Nyní se přepnu do fotografie polotovar 2 a z této fotografii vyberu vše a skopíruji pomocí Ctrl+C. Přepnu se opět do fotografie polotovar 1 a kombinací kláves Ctrl+V vložím novou vrstvu číslo 2. Vrstvu číslo 1 posunu před vrstvu číslo 2 a vidíme, že teď na původní fotografii zůstaly hory, ale zde máme už oblohu z mraky. Můžeme s touto oblohou i různě posunovat a pokud jsme spokojeni s výsledkem, vrstvy sloučíme, všechny viditelné do jedné a soubor uložíme.